Tak vás ještě jednou vítám na webináři. Na začátek bych asi jenom stručně řekla, co nás čeká a jak to bude probíhat. Úvodem si řekneme něco k samotné aplikaci a ukážeme si, jak se ovládá. Podle formuláře, který jste vyplnili při registraci, jsem viděla, že většina z vás ještě aplikaci vůbec nepoužila. Takže bych opravdu ráda nějak stručně ukázala i samotné základy, jak se přihlásit, jak se v ní orientovat a potom si ukážeme práci se samotnými modely. Jak je aplikovat ve výuce, jak je sdílet, jak s nimi pracovat a jak je třeba využívat například při rozvíjení digitálních kompetencí. Potom se taky podíváme na náš web Corintu, kde vám ukážu, jaké máme k dispozici materiály, přípravy od učitelů, kteří již Corint využívají, různá videa a další věci, které vám můžou pomoci, kde můžete třeba sehnat inspiraci. No a na závěr bude určitě prostor pro vaše otázky. Samozřejmě i v průběhu se můžete na cokoliv ptát. Já se pokusím sledovat chat, ale pokud to bude něco nutného, tak určitě se nebojte mi do toho vstoupit, když třeba něco nebude jasné, nebo bude potřeba něco dovysvětlit, tak budu ráda, když mi do toho vstoupíte a doptáte se přímo. Tak pro začátek mám pro vás takovou aktivitu. Poprosím vás, abyste klikli na tento odkaz. Jestli se zaznamenali ve svém okolí, že je teďka velký boom s umělou inteligencí, ať už se jedná textové podoby nebo obrázků nebo různého generovaného obsahu. A mě by pro začátek zajímalo, co vy na to, jakou máte asociaci, když se řekne umělá inteligence, jestli spíš vás přepadnou pozitivní pocity, nebo jestli se toho trochu bojíte, nebo jestli už umělou inteligenci třeba využíváte při své práci. Tak vás poprosím, abyste přešli na tento odkaz do slajda a napsali nějaké jedno, dvě slova, co vás napadnou. Moniko, prosím tě, z tvého slajdu, já to kliknout nemůžu a nevím, jestli si posílala do chatu ten link, abychom ho mohli otevřít. Případně si můžeš nasdílet QR kód a tam si to otevřem. Ideálně skupuji jenom link. Pardon, já na chvíličku ukončím sdílení. A pošlu vám do chatu i přímo kód. Tak doufám, že se tam dostanete, protože já právě při prokliku tam přímo můžu hlasovat. Tak jenom, jestli někdo můžete potvrdit, že ten odkaz funguje? Já v chatu vůbec nevidím ten odkaz, ale přemýšlím. Vážně? Aha. Já tady vidím, že mi paní Katka píše, že funguje. Tak možná jenom tam je nějaké zpoždění. Možná jo. To je zvláštní, že by nefungoval chat. Potvrzuju, že tam je zpoždění. Vidím, že je tam fakt prodleva v tom. Jo, tak to bude tím. Jo, tak já vám dám vteřinku na rozmyšlenou a vlastně můžu rovnou pomalu sdílet výsledky. Myslím, že máme prostor si to krátce okomentovat. Tak zajímavá mi přijde asociace nic, že vás nic nenapadne, když se řekne umělá inteligence. To si myslím, že je docela zvláštnost, že by někoho toto velké téma minulo. Vidím tady takové souvislosti jako RUR, robot, náhrada za člověka.
Potom jsou tedy i nějaké jako negativní pocity, něco, co nás sleduje. Dělá úkoly za žáky, to možná taky si myslím, že je spíš sdíleno s nějakým negativním pocitem. Určitě tam jsou nějaká úskalí ohledně ochrany dat, autorských práv a právě nějakého plagiátorství. Ale pak jsou tady i pozitivní věci, pomocník i výzva, budoucnost, pomoc. Dobře, děkuji. Už vidím, že nic nepřibývá. Tak to bylo jen tak na úvod, na rozehrání. Děkuji vám za odpovědi. Jestli někdo chce přidat nějaký komentář, tak určitě je do toho. A já mezi tím spustím prezentaci. Takže jako první část si ukážeme, jak v aplikaci najít modely, které potřebujeme, jak s nimi zacházet a jak je vůbec aplikovat do výuky, jak s nimi připravovat nějaké materiály. Já teda opravdu velmi pomaličku ukážu, jak se dostat přímo do aplikace. Můžete si to určitě zkoušet se mnou, já zkusím nasadit opravdu pomalé tempo, ale budu moc ráda, když budete spíše sledovat, co dělám já, abyste to stíhali, aby potom jste se nemuseli třeba doptávat nebo abyste se nestratili. Tak pokud chcete, tak můžete přejít přímo na adresu korin3d.com a kliknout na tlačítko přihlásit se. Já doufám, že všichni máte své přihlašovací údaje. A já už mám data uložené v prohlížeči, takže mě to rovnou přihlásilo bez nutnosti vypisovat jméno a heslo. Vaše rozhraní vypadá možná maličko jinak než to moje, a to je proto, že já mám jiný přístup a ukazují se mi tady i projekty, na kterých děláme třeba pro jiné klienty a hlavně jsou tady věci, které třeba zatím jenom testujeme a proto ještě nejsou v ostrém provozu a vy je nevidíte. Každopádně hned po přihlášení uvidíte určitě 3D modely a celou knihovnu 3D modelů. Jsou to různé typy obsahu. To můžete poznat podle štítku, který je vždycky vlevo nahoře. Buď je tam 3D model, nebo tam může být třeba zoom, což je typ obsahu, který se přibližuje a vzdaluje. Já to ukážu, protože potom se budu více věnovat spíše těm 3D modelům. Čekám, že se mi to načte. Tady vidíte, že mám vpravo takové tlačítko, které můžu posouvat po ose a tím můžu zvětšovat a zmenšovat ten list až po takové detaily, abych viděla vyloženě texturu pod mikroskopem. Tenhle druh obsahu teda nese označení zoom. A pak tu jsou ještě třeba 360-kové videa, které fungují tak, to je právě lepší spíše do té virtuální reality, když máte k dispozici VR brýle, ale samozřejmě i takhle v 2D je to určitě užitečné. Třeba tady ukážu přirozený výběr. To video vždycky chvíličku trvá, než se načte a obvykle k tomu nějaký komentář. Takže je dobré, aby třeba studenti měli svoje sluchátka nebo aby měli možnost si to poslechnout. A zajímavé je to v tom, že se můžete v tom videu vyloženě pohybovat a otáčet se. Takže to je další druh obsahu. Nejvíce v knihovně teda najdete zmiňovaných 3D modelů. Já si nyní nějaký vyberu, na kterém vám to ukážu. Když půjdu do záložky moje knihovna, tak tam si právě můžu ukládat oblíbené modely, tím, že označím hvězdičkou a potom k ní mám snadnější přístup, anebo se mi tady také ukládají věci, které jsem naposledy otevřela. Tak já vám ukážu například tady jako příklad Amonita, počkáme, až se načte. A na něm si ukážeme, co všechno můžeme v tomhle rozhraní dělat a jaké možnosti práce s modelem nám Korint nabízí. V levé části vidíme tlačítko celý model, anebo potom postupně strukturu různých částí toho konkrétního modelu.
To znamená, že já si můžu buď zobrazit celý model, anebo rozkliknutí na jednotlivé části se mi vybarví v daném modelu ta část, kterou jsem rozklikla. Vidím, kde je kápě, kde je tělo, kde je schránka, anebo se můžu opět vrátit na celý model. Model si můžu přidržením buď otáčet, přibližovat nebo vzdalovat, nebo s pravým tlačítkem ho můžu také posouvat. Můžu se na něj dívat ze spoda z různých stran. A tady vidíte, že mám takové tlačítko play, to, protože ten model je animovaný, tak tím si můžu pustit celou tu animaci, můžu ji v jakémkoliv momentě zastavit. Nejdůležitější je ten banner tady, který je dole. V tomhle panelu vidíte, že první tlačítko poznámky. Když otevřu, tak je tam nějaký krátký komentář nebo výklad k tomu konkrétnímu modelu. Takže když zadáváte studentům nějaký úkol, tak to může souviset s tím, že si i přečtou tady ten komentář a najdou tam třeba odpovědi na nějaké vaše otázky. A druhým tlačítkem je sdílet. Je tu několik možností, jak můžete sdílet ze studenty ten daný model. Taky záleží, jestli studenti mají přístup do aplikace Corint, anebo jestli nemají. To jsou dvě důležité věci. Pokud nemají svoje účty, tak je dobré používat sdílení, které nevyžaduje přihlášení k účtu. To najdete tady, sdílení přístupu pro studenty. Máte několik možností, jak jim model nasdílet, pokud chcete, aby s ním přímo pracovali v hodině. Když kliknu na vytvořit přístup pro studenty, tak se mi vygeneruje QR kód, který je platný 14 dní. Ten QR kód si studenti můžou nasdílet pomocí svého tabletu nebo smartphonu, nebo jim ho můžete poslat třeba do Teamsu. Pokud chci tenhle QR kód uložit, tak si kliknu na tlačítko Přidat do galerie a ten kód se mi přidá, tady vidím třetí tlačítko Vyfotit, to spíš slouží jako vyložení galerie a přidá se mi sem do uložených snímků. A já potom za chvíličku ukážu, jak pracovat tady s tou galerií, nyní se vrátím k tomu sdílení, abych vysvětlila všechny ty přístupy, které jsou možné. Když teda kliknu na přístup pro studenty, můžu mít buď QR kód, nebo můžu skopírovat odkaz, který vede přímo na tento konkrétní model a ten odkaz jim poslat e-mailem nebo kamkoliv, jak jste schopni se studenty komunikovat. A nebo můžu skopírovat přístupový kód, který si buď vložím do své prezentace, nebo ho opět pošlu do Teamsu a studenti potom jdou přímo na stránku onlinecorint.com/student a tam jenom zadají při vyzvání tento kód. Já vám asi ukážu, jak to vypadá, když přímo budu chtít jít na ten odkaz. To znamená, že když studenti tento odkaz dostanou, tak uvidí přímo tohle rozhraní. Je tam teda méně možností, protože je to ten studentský přístup a nemůžou se dostat do celé aplikace, ale jsou přímo v té scéně toho modelu, můžou si proklikávat jednotlivé části, můžou ho sdílet, ukládat a všechny další možnosti, které si nyní ukážeme. Dalším tlačítkem je tedy, nebo já se ještě vrátím k tomu sdílení, pardon, nechci tak skákat. Další možností je poslat studentům přímo zadání úkolu s tímhle modelem. To znamená, že když třeba pracujete z Google Classroom nebo z Microsoft Teams, tak já si přímo můžu poslat tenhle model i s nějakým formovaným zadáním do těch Teamsů. Když kliknu na Teams, tak počkám, až se mi načte tady rozhraní. Potom vyberu přímo kanál, nebo chat, nebo tým, kam chci poslat tento model a napíšu zadání. Tady je to Amonit, tak já můžu napsat. Prohlédněte si, si model Amonita a krátce sepište, z jakých částí se skládá jeho tělo. Například jednoduché zadání a pak jenom kliknu na tlačítko sdílet a odkaz byl nasdílen. Já vám ukážu, jak to vypadá přímo v těch Teamsech. Když půjdu do svých Teamsů, do chatu,
a najdu si ten svůj tým, tak vidíte, že tady se objevilo přesně, co jsem nasdílela. I se zadáním, i s odkazem. A právě po rozkliknutí tohoto odkazu se studenti přímo dostanou k tomu modelu a můžou plnit zadání, které jsem jim dala. Stejně tak to funguje s Google Classroom. Kliknu na Google Classroom a úplně stejně najdu si tady svůj kurz. A stejně to s tím způsobem to nazvím přímo do toho kurzu. To znamená, že pokud si komunikovat se studenty tímhle způsobem, nebo jsem zvyklá jim zadávat úkoly přes Teams nebo přes Classroom, tak tohle je asi nejjednodušší varianta. Potom dále, co můžou teda studenti s tímhle modelem dělat, kromě toho, že se můžou otáčet, prohlížet a popisovat jeho různé části. Je tady tlačítko Rozšířená realita, které studentům umožňuje s tím modelem pracovat, například když chtějí vytvořit nějaké komentované video nebo fotografii. Já vám to přímo ukážu. Kliknu na Rozšířená realita. A nevím, proč mi to tady nejde, zkusím tím druhém. Malý, takový malinký... Takový ano. Malinký tip na základě mých zkušeností. Nenechte se zmýlit, když děláme webinář a tým si používají naši webovou kameru, tak jako kdyby neumí poskytnout tu webovou kameru dalšímu programu, to znamená Corintu. Takže když ty si, Moniko, teďka vypneš webovku v Teamsech a půjdeš zpátky do rozšířené reality, tak už to ten Corint spustí. Jo, pardon. Tak, výborně. A já můžu s tímhle modelem různě hýbat a i pomocí pravého tlačítka a touchpadu ho posouvat, abych ho neměla v obličeji. A potom můžu se sebou vytvořit fotografii, třeba jak Amonita držím v ruce. A to tím způsobem, že na pravé straně mám tlačítko vytvořit snímek anebo nahrát video. Takže buď můžu nahrát video, kde popisuju Amonita, anebo můžu tady se sebou jednoduše udělat a s Amonitem fotografii, která se mi uloží zase do té galerie, kde se ukládá ten QR kód. S tou galerií vám nyní ukážu, jak pracovat. Tak, dalším tlačítkem, potom tady u toho tlačítka Rozšířená realita, potom se používá i virtuální realita, když máte brýle. To by se mi tady načetlo, kdybych právě měla brýle a přistupovala do aplikace Corint přes VR brýle. Dále tady je tlačítko Jazyk. Vidíte, že je možné si Corint přepnout do několika vybraných jazyků, což se může hodit například, když máte nějaké ukrajinské studenty. A v dvojjazyčné verzi si můžu právě vybrat primární a sekundární jazyk, takže se tím můžou i ti ukrajinští studenti učit češtinu. Můžu dát jako primární jazyk třeba češtinu a jako druhý jazyk vybrat, co potřebuji. A vidíte, že tady maďarština, španělština, francouzština, cokoliv, polština. Takže kdybych to takto přepla, třeba dám se na tu maďarštinu. Tak vidíte, že tady u toho modelu kápě, tělo, schránka, vidím, jak se to řekne přímo v maďarštině. Což se může hodit třeba pro výuky angličtiny i němčiny pro naše studenty, když si chtějí potrénovat slovíčka. Tak a nyní bych vám ukázala, jak můžete konkrétně modely použít ve svých přípravách a jak to může vypadat. Můžete vytvořit vyloženě ve své prezentaci takovéhle obrázky i z kódy, které vedou ke konkrétnímu modelu. A to tak, že si propojíte Corint přímo s Office, s Wordem. My to teďka můžeme udělat společně, takže si můžete připravit taky nějaký model si otevřít a já vám ukážu, jak si nainstalovat doplněk do Officeu, který vám umožní si vkládat takhle do prezentace model, jak jsem nyní ukázala, že to může vypadat. Já chvilečku počkám. A
Než se pustíme do těch Officeů, tak se vrátím tady k té galerii u modelu, abych vám ukázala, jak si můžete snímek, který jste vytvořili, což já jsem se vyfotila právě s tím Amonitem, tak si tento snímek můžu vyloženě stáhnout do počítače tady pomocí tlačítka stáhnout snímek. Pokud chci ještě si uložit tady model Amonita jako nějaký screenshot, tak si ho nastavím, jak chci, aby vypadal. Třeba posunu nahoru a kliknu na snímek. Já dám bez pozadí, aby se s tím snadněji pracovalo. Ještě si ho můžu otočit nebo vyfotit třeba se zvýrazněnou schránkou. A nyní, když tady mám nachystané tři obrázky, které chci si uložit, tak kliknu na stáhnout snímky. Oni se mi tady zabalí do jedné složky a já si je uložím přímo do počítače. Kliknutím na ten obrázek si ho smažu, protože tady je jakoby taková menší banka, kolik snímků si můžu uložit. Tak já třeba smažu sebe a smažu tady toho Amonita a nyní si ten snímek uložím jako jeden a už se mi uloží jako obrázek, protože ten soubor musí být ve složce. Tak já jsem třeba v tom studentském přístupu, takže já se vrátím tady do normálního účtu, kde jsem přihlášená, kde jsem si uložila ten QR kód. Tak tady si udělám taky ještě snímek Amonita. To takže kliknu na snímek obrazovky. A vidíte, že tady na spodu má možnost propojit Office. V tom studentském přístupu byla možnost stáhnout snímky anebo uložit na disk. A já s tím účtem, kde jsem přihlášená, mám ještě možnost nainstalovat si do Officeu doplněk, který mi umožní vkládat přímo do své prezentace nebo do svých příprav snímky, které si vytvořím. Takže když kliknu na propojit s Office, objeví se mi tady takové vyskakovací okno, které se skládá ze dvou kroků. Krok jedna je, že si nainstaluju doplněk a krok dva je, že tam vyplním kód pro aktivaci. Když teda klikneme na instalovat, což je opravdu jednorázová aktivita, poté, co bude ten doplněk nainstalovaný, tak už tohle nemusím dělat a už jenom vkládám obrázky. Tak já si vyberu, jestli ho chci do online nebo do offline verze, tak já si třeba nyní vyberu, že bych chtěla spíš používat tu offline verzi. Otevřít aplikaci Word, spustit. Kliknu na přímo pokračovat. Pokračovat. A nyní vidíte, že to po mně chce ten aktivační kód. Takže já se vrátím do aplikace Corint. A kliknu na vygenerovat kód, který si skopíruji tím, že kliknu na to tlačítko vpravo od toho. A kdyby šla moc rychle, tak mě určitě zastavte a já se ještě vrátím a ukážu to znova. Vrátím se do toho Wordu a tam skopíruju, teda vložím skopírovaný kód a kliknu na propojit. A vidíte, že už tady vpravo mám ten doplněk a mám tady v galerii ty snímky, které jsem si vytvořila přímo v aplikaci. Takže opravdu stačí v aplikaci si nyní udělat nějaký snímek a já ho uvidím přímo v tom doplňku ve Wordu. Kdybyste náhodou v tom panelu ve Wordu neviděli tady ten doplněk, tady vidíte Lifelike screenshot, tak ho najdete pod nabídkou vložení a doplňky. Já tady teda si to takhle zavřu.
Nevím, proč to tady nevidím, ale normálně, když si kliknu na vložení a všechny doplňky, tak tady uvidím přímo ten lifelike. No a takhle do Wordu můžu vkládat jednotlivé snímky a já vám ukážu ještě, jak můžu do PowerPointu vložit snímky, i když tam třeba ten doplněk nemám. Tady vidíte, že mám snímek rostlina versus živočišná buňka. Vložila jsem sem ten obrázek a chci ještě vložit QR kód, když ho žáci naskenují, tak se dostanou přímo k tomu modelu té rostlinné buňky. Takže kdybych chtěla do prezentace vložit tady ten svůj kód, tak se vrátím do knihovny a vyhledám si buňku 3D modelech. Kliknu na tlačítko vyfotit, tady si smažu věci, co už tady mám, protože je nebudu potřebovat. Půjdu do sdílet, studentský přístup a vytvořit přístup pro studenty. A u QR kódu kliknu na přidat do galerie. A nyní, když se do té galerie vrátím, tak už tam mám ten QR kód. Pokud ho chci vložit do prezentace bez toho doplňku, tak si stáhnu snímek do počítače. Uložím a do toho PowerPointu ho vložím normálně jako běžný obrázek. Pak to si zmenším a uložím si ho přímo k tomu. Potom v hodině, když dívím tuhle prezentaci. Ano? Já, pardon, já jsem nemyslela, že někdo se mě na něco ptá. Já bych ještě tak, já do toho potom vyklidili trošičku prostoru a já zkusím ještě zareagovat na některé ty věci a poskytnout ještě další jako tip k využití, případně poradit, kde najít ten doplněk, když se tam nezobrazí rovnou v domu. Jo. Dobře, tak já jenom ještě teda ukážu, že takhle je možné vložit QR kód, anebo pokud nechci v prezentaci mít QR kód, protože třeba moji studenti nepoužívají smartphone, tak další možností je přímo do prezentace vložit kód se studentským přístupem, aby si mohli žáci jenom obsat. Tak když třeba mám hodinu na téma fotosyntéza, tak si vyhledám si model fotosyntéza. A ve studentském přístupu místo QR kódu si tady skopíru odkaz i s kódem. Vrátím se do své prezentace a kdy můžu vložit přímo ten aktuální kód. Znamená, že studenti, když se připojí, tak si můžou tento model prohlížet. To byla ta druhá možnost, když nechci používat QR kód. No, Martine, budu ráda teda, když do toho teďka vstoupíš a doplníš mě. Já jsem tomu dobře porozuměl a řešili jsme vlastně, že přímo v té položce domů chyběl ten add-in, že? Nebo si ho hledal i vložit? Ano, ano, když otevřu lištu vložit, tak tam potom je možnost zobrazit všechny doplňky, všechny rozšíření a přímo tam by se měl ukazovat. A nebyl tam, jo? No, nebyl tam. Ale viděla jsem ho přímo, když jsem ho nainstalovala, tak jsem ho měla přímo v tom Wordu, akorát nebyl v té nabídce všechny doplňky. Většinou to skutečně pomáhá. Já se teďka nazdílím obrazovku.
vlastně akorát patrem, že? Přínku. Nebo to se buď. Tak, nazdílím svou. Jo, a vlastně ještě očekávám, ale PowerPoint a pro vás ostatní tady, když dáte vložit a dáte moje doplňky, tak byste je tu měli najít. V čem se, a mimochodem, kromě našich doplňků, Lifelike Screenshots pro webovou verzi aplikace a Corin Screenshots pro offline verzi aplikace Corintu, kterou možná někteří z vás máte, tak tady najdete i další doplňky, třeba pomůcky pro fyziku a geometrii, které už možná používáte, třeba GeoGebru a FET, tak a další, jako databanky obrázků, tak vůbec ty doplňky do Officeu jsou poměrně cenný pomocník. Důležité ještě říct, že někdy je máte zrušené, respektive tu možnost instalovat ty doplňky sami, máte nepovolené na úrovni administrátora, takže když byste tady viděli třeba, že nemůžete jít do storu, nebo že tady nemáte žádné doplňky, že funkce není podporována, mluvte prosím se svým ICT adminem. Na našich stránkách taky nabízíme odkaz právě pro vaše ICT adminy na stránkách instalace, propojení aplikace s Office. Tady máme nasazení doplňku pro IT adminy. Tady se můžete domluvit s vaším IT adminem, aby pakliže máte účty Microsoftu 365 nebo Office 365, aby hromadně tento doplněk vám všem nainstalovali a vy už potom tím způsobem, jak vám Monika ukazovala, pouze propojíte tím kódem doplněk a váš konkrétní účet Corintu, respektive webové aplikace Corin. Tak, a tady v těch adenech vidíme ještě Lifelike Screenshots, takže to je ten můj doplněk. Na ten kliknu a on se mi zpravidla přidá sem domů a zároveň se mi tady otevře. Někdy potom ještě doporučuji, pakliže byste ho tam nenašli, ověřit si, že používáte správnou verzi Officeu. Někteří z vás používají, nebo většina z vás používají aplikaci, kterou máte prostě nainstalovanou přímo ve Windowsech, to znamená pod ikonkou, a někteří z vás používají webovou verzi PowerPointu. Jo, to znamená tu, kterou otvíráte z doplňků. A pak, když instalujete online verzi doplňku, tak by se vám měl nainstalovat hromadně i do desktopové verze, do obou těch verzí a můžete toto instalovat jenom jednou, ale někdy doporučuji toto pro jistotu ověřit a podívat se do doplňků i tady v té druhé verzi aplikace, v té webové. Tak snad to bylo srozumitelné, ale pak, když nenajdete ten doplněk v domu, hledejte ho ve vložit a vložení a doplňky, a pak ještě občas se ověřit, že používáte tu příslušnou verzi Officeu, to znamená desktopovou versus onlineovou. Rádi si k tomu ještě vrátíme, pak když byste k tomu měli otázky, určitě ty doplňky jsou velmi silná a použitelná funkce. Na druhou stranu někdy se prostě stává, že nastavení na úrovni škol bývá rozdílné a může se vám stát, že to nepůjde hned na první dobrou, takže se nebojte na nás obrátit a na cokoliv se zeptat. To je zatím ode mě vše. Děkuju, Martine. Já se ještě jednou vrátím do aplikace, abych ukázala, jak se může v těch modelech vyhledávat, protože myslím, že to jsem proletěla velmi rychle. Tak když jsem na úvodní stránce a vím přesně, co hledám, tak se asi vyplatí použít tady políčko hledat a napsat, jak jsem třeba ukazovala, že hledám buňku, nebo už mi to tady i vyloženě napovídá. Když vím jenom předmět nebo oblast a chci se spíš podívat, co tady je za modely, tak vlevo vidíte tři čárky a tady se mi ukazují vyloženě témata. Biologie člověka, biologie zvířat, tady si můžu rozkliknout třeba paleontologie a už tady vidím konkrétní modely a ještě tady vidím v té knihovně vlevo vyloženě další kategorizaci, která mi pomůže se v tom orientovat. Takže to je takový druhý způsob. A třetí způsob, když si třeba rozkliknu konkrétní model, tak tady dole je tlačítko související
kde se mi může ukázat, že tady mám tyrannosaura vlastně kostru a související modely tyrannosaurus, který je normálně celý živočich a není to kostra. Takže tím způsobem můžu třeba vyhledávat příbuzné věci k tomu tématu. To jsou takové tři hlavní asi taktiky a samozřejmě si můžu vytvořit vlastní knihovnu těch oblíbených modelů, které třeba používám často nebo se k ním vracím. A to tím způsobem, že tady vpravo nahoře vždycky vidím hvězdičku. Pokud vím, že budu potřebovat medvěda, tak si ho dám. Označím se ho takhle hvězdičkou. A potom zaprvé bude v mojí knihovně, protože tady jsou i naposledy otevřené modely, ale potom by se měl objevit i v mojich oblíbených modelech. Tady vidíte. Tady se mi objeví všechny, které si označím hvězdičkou, tak potom k ním mám takový rychlý přístup a nemusím je znovu aktivně vyhledávat. To si myslím, že z hlediska té orientace docela důležité. To si myslím, že tady z těch základních věcí v tom ovládání tak všechno. A nyní bych vám ukázala, jak zařadit do výuky prakticky nějaký z těch modelů, zkombinovat ho s nějakou aktivitou. Proto bych se přesunula na web Corinthu, kde přímo v první záložce aplikace Corinth vidíte sekci učební materiály. Sem se určitě podívejte, protože tady můžete načerpat spoustu inspirace a zkušeností učitelů, kteří už Corinth využívají a mají nějaké své know-how, tipy a triky, které se s námi podělili. Jsou tady tutoriály, ale ráda bych upozornila spíš na přípravy učitelů, které se skládají z videí, která pro nás vytvořili přímo učitelé, kteří Corinth používají. A právě tady se dělí o své zkušenosti a o konkrétní aktivity, které jim ve výuce fungují. Určitě doporučuji se na tohle podívat, i pokud si chcete jenom udělat představu, anebo pokud chcete najít třeba něco konkrétního a nevíte, jak začít, určitě je to zajímavá sekce. Potom dále tady můžete najít přípravy na hodinu od učitelů, anebo můžete najít metodiky, které popisují už, jak může proběhnout hodina na konkrétní téma. Nově tady máme metodiky na digitální kompetence, kterými jsme chtěli nějak pružně reagovat na to, aby učitelé měli nějaký takový prvotní návod, jak digitální kompetence rozvíjet, protože revize RVP právě k tomuhle vybízí. A snažili jsme se je sestavit od jednodušší po složitější. To znamená, že to začíná nějakou kritickou prací s digitálním obsahem a potom na to se nabalují další věci a další aktivity až po virtuální realitu. My budeme moc rádi, když se na tyhle metodiky podíváte a když nám na ně dáte nějaký feedback, protože jsme se snažili, aby byly co nejvíc praktické, aby posloužili vám učitelům, takže budeme rádi, když se nějak podělíte o svůj názor. Já asi nyní ukážu vyloženě v aplikaci Corinth podle nějaké té metodiky, jak můžu postupovat. Pokud chci žáky například naučit pracovat s digitálním obsahem, tak si můžu najít konkrétní model, s kterým si pracovat, tak já se tady vrátím třeba k muchomurce, vidím. A když je mým cílem naučit žáky pracovat s nástroji, sdílet obsah v různých formátech, tak jim můžu formulovat nějaké zadání, například najděte na této muchomurce třeň a lupeny a nasdílejte spolužákům model, který vyznačuje, ve které části houby najdeme třeba ty lupeny. Když potom nasdílím studentům odkaz přímo na tento model, tak oni si tady můžou vlevo najít tu část, kterou mají třeba ostatním ukázat. Třeba ten prstenec, vidíte, že tady je vybarvený a můžou s ním
buď si udělat fotku pomocí té rozšířené reality, jak jsem ukazovala, anebo prostě jenom můžu udělat s nimi obrazovky a ten potom můžou nazdílet pomocí nějaké preferované platformy, anebo právě pomocí toho doplňku ho můžou vložit do Wordu a napsat k němu nějaký svůj vlastní popis. Takže tím se učí nejenom propojovat různé nástroje, ale i komentovat nějaké jevy, které vidí, vysvětlovat je někomu a právě se tam prolínají i ty digitální kompetence, i nějaké efektivní metody učení, protože jak víme, vysvětlovat někomu něco je dobrý způsob, jak si to sám osvěžit nebo se to naučit. To znamená, že nemusí být vždycky učitel ten, který formuluje ty aktivity pro studenty, ale může být míč i na druhé straně, tak aby přímo ten student sám formuloval zadání pro své spolužáky. Což si myslím, že je pro ně i zajímavé, když nejsou jenom jako pasivním posluchačem, mohou sami něco vytvářet. Takže to je jeden způsob, jak můžou spolužáci pro svoje spolužáky něco vytvářet, nebo jak říkám, můžou přímo tvořit i videa. A potom asi nejzajímavější částí je právě virtuální realita. A tady bych předala slovo Martinovi, který nám ukáže, jak to může fungovat a jak právě zapojit i třeba VR brýle do výuky s Korintem. Takže Martine, jestli můžeš. Martine? Tak já počkám, než se Martin připraví a ještě třeba ukážu další metodiku. Jo, teda slyšíme se? A jsem zpátky ve studiu, já si tady ještě spáruju to, co vidím v brýlích oproti tomu, co můžete vidět vy, takže malý momentík. Tak, já nemám počítat. Takže to, co já teďka dělám, je, že si pouze na virtuální realitě nastavím, aby vy jste viděli, abych mohl promítat obsah toho, na co se dívám, a vám na obrazovku. Takže v tuto chvíli už to streamuju, teď si nastavím jenom sdílení obrazovky. Teďka vidíte prostředí virtuální reality, jenom Moniko, potvrď prosím, že to vidíte v pořádku. Ano, vidíme. Tak, a to, co vy tady teďka vidíte, je běžný okno prohlížeče Firefox Reality, nebo případně tyto brýle MetaQuest 2 mají svůj vlastní internetový prohlížeč. A to, co vidíte, je v podstatě velmi blízko tomu, co vám ukazovala Monika během dnešního webináře. Také vám ukazovala tu rozšířenou realitu, pro kterou bylo potřeba využít kameru počítače. A když já na to kliknu, v případě, že mám na hlavě brýle pro virtuální realitu, tak ještě jednou potvrdím volbu virtuální reality a ocitnu se v takzvaném imerzivním, tedy pohlcujícím prostředí. Vtip je v tom, že ten model vy si můžete přiblížit do velmi domyslných detailů. Když já teďka vstanu ze své židle, tak já se můžu hezky podívat dovnitř toho modelu, trošku si ho přitáhnout k sobě a díky tomu, že sedím, tak on je malinko nade mnou. A já mám možná podlahu nastavenou trošičku výš, ale tímhletím způsobem vy můžete nechat vaše žáky nahlédnout dovnitř velmi abstraktních, neviditelných, těžko postihnutelných jevů a můžete si úplně stejným způsobem, tak jak jste zvyklí v aplikaci, hezky znázorňovat jednotlivé části toho modelu a znova hezky si je prohlídnout. No, případně tímto způsobem překlikávat mezi jednotlivými částmi. Takže to je 3D model, který znova, jo, to, jak zhruba ty 3D modely vypadají, fungují, to jsme dneska měli možnost webináře vidět. Tohle to je vlastně nastavba ve virtuální realitě. Jo, můžete skutečně podívat dovnitř těch modelů, nebo si obcházet, jako kdyby byly přede mnou na stole. Tak. A teď půjdu zpátky do prohlížeče, znova něco, co znáte, a ještě poukážu teda na ten typ obsahu, který vám Monika zmiňovala, což jsou ty VR zážitky. Já říkala, že
některé ty věci nebo ty modely jsou použitelné na běžném počítači, ale zároveň je můžete, zároveň jako fungují skvěle v té virtuální realitě, tak já mám hodně rád tady ten vesmírný průzkum a víte co, já tam dám tady vesmírný průzkum a sondu Voyager. Takže znova, to, co Monika ukazovala, bylo, jak si toto můžete prohlédnout v běžném okně. A já ještě to spustím ještě jednou. Vy teďka máte možnost vidět, jakým způsobem já se můžu v tom videu rozhlížet. Vy nevidíte si tuto chvíli ten výklad, ten nemám ve sluchátka. Ale já se v tuto chvíli dostávám na oběžnou dráhu Saturnu. Skutečně můžu zprostředkovat svým žákům něco, co prostě běžně je absolutně nedostupné a nepřístupné. V tuto chvíli připravujeme pro učitelskou komunitu řadu metodik. S tím, že ještě jednou zopakuju, všechny ty 3D modely jsou, pakliže jsou označené jako 3D modely, jsou použitelné na VR brýlích, skutečně v tom imerzivním prostředí, ale stejně tak vy si můžete zobrazit třeba i ty zoomy. Já zvolím teda nějaký jiný, než dneska ukazovala Monika, tak dejme tomu tady zoom do stromu. Si takhle pustím jako video a zazoomuju si dovnitř. A nebo přímo i manuálně, tak jak jste mohli vidět. Jo? Takže to je velmi podobné jako v tom prohlížeči. Ta virtuální realita v tom je úžasná, že jde ještě mnohem dál a do většího detailu v případě těch 3D modelů nebo virtuálních zážitků. Informace pro ty z vás, který třeba už, který si kladou otázky, co dalšího můžu v tom YouTube, pardon, v tom virtu a té virtuální realitě použít. A kromě toho, že Corint je aplikace, která běží prostě na všech typech, který včetně virtuální reality, i vlastně v tom, třeba například YouTube, vy můžete objevit obrovské množství obsahu, který je možné optimalizovat pro virtuální realitu nebo ve virtuální realitě. Tak, když se vnáším můj druhý ovladač vedle mě a já si můžu podívat třeba na výšlap na Mount Everest. Přes tady na mě vyskočí reklama, pakliže nemám prémiovou verzi YouTube. Ale jak já říkám na školeních, i tohle to je část té výuky digitálních kompetencí. Je třeba pracovat s tím, co žáci online vidí a vysvětlit jim, co to znamená, být jako vystaveně reklamně. Tak, někdy si to video potřebuju trošičku optimalizovat, třeba tady v tomto případě 360. Já se můžu hezky rozhlídnout, jaké to je šlapat ze základního tábora, až na Mount Everest. Tady už se skutečně blížíme na vrchol. Jo, takže tohle to je příklad, jak vy můžete hezky používat Corint a vedle toho je obsah, který je dispozici zdarma, například na YouTube. Já jsem viděl, že jo, my jsme si prohlíželi 3D model chřipky, ale můžeme se třeba podívat, jak vypadá krevní řečiště také ve virtuální realitě. Zadám vyhledávat a potom ve filtrech zvolím Jakmile tohle to udělám, tak cokoliv, co si zobrazím, je optimalizované pro 360 stupňové zobrazení, to znamená ideální pro virtuální realitu. Tak vidíme třeba 360 stupňů. A 360 stupňů B video uvnitř krevního řečiště. Takže tady skutečně můžu svým žákům dopřát tu možnost být v seriálu Byl jednou jeden život a stát se jednou z červených krvinek. Takový možná sen každého z nás ještě z dětství.
Takže tohle to je zhruba jenom taková rychlá ukázka toho, jak může fungovat ve virtuální realitě buď Corint, normálně prostřednictvím prohlížeče, který je v těch brýlích, a nebo jak po boku Corintu můžete využívat další obsah zdarma, jako jsou třeba YouTube videa, kde už jich jsou stovky, tisíce, možná desítky tisíc. Tak a ještě jedna rychlá ukázka. Když jsem zmiňoval ty metodiky, tak vlastně chci jenom říct, že tohle je příklad takové nějaké VR aktivity, kdy vy prostě pomocí, ať už doplňku si tam můžete doplnit obrázek nebo i QR kód pro ty žáky, kteří nemají brýle virtuální, pro virtuální realitu, nebo jinak můžete prostě úplně běžný pracovní list obohatit o odkaz do Corintu, kdy vlastně přidáte tenhle ten odkaz, ten už můžou mít učitelé, uživatelé, žáci těch brýlích oblíbených a pomocí tohoto kódu, který přepíšete do těch brýlí, se jim ten model otevře. V tuto chvíli, protože jste zákazníci, tak můžu sdílet informace, že plánujeme pracovat na management systému, který vám umožní prostě jedním kliknutím ten obsah promítnout přímo do brýlí vašich žáků. Nicméně je to něco, na čem pracujeme, takže v tuto chvíli je třeba ten obsah vždycky sdílet takhle tím pracovním kódem. Takže to je jedna taková ukázka a pak třeba možná ještě, a tady těch oken mám poměrně hodně, kde pak to máme. Moniko, hledám vlastně ten náš, to PDF-ko, PDF-ko těch našich, z toho našeho VR workshopu, tady toto není, možná tady, a já to mám na jiném panelu, semináře. No, chtěl jsem ukázat takovou jednu rychlou metodiku, ale to vám můžu ukázat i tak, že si ještě jednou tohle si otevřu v novém okně a tak učební materiály. Tady víc okén trošičku. Tak učební materiály, který vám Monika ukazovala, kde můžete najít prostě takový balíček, jak začít ve výuce, přípravy od učitelů, metodiky a nebo taky webináře. A je tady také sekce pro virtuální realitu. A sem přidáváme aktivity, metodiky a inspiraci pro ty z vás, kteří byste tu virtuální realitu třeba zkoušeli a začínali pracovat, abyste si uměli představit, jak to v té hodině může vypadat, když učíte s VRkem. Tak já jsem se pokusil teďka takovou rychlou ukázku, abyste viděli, že ten Corint prostě ten VR funguje, a pak, že byste měli jakékoliv další otázky, nebojte se ptát, ať už dnes, nebo nám třeba napište e-mail. Takže to je zatím ode mě všechno. Já děkuji Martinovi za ukázku. Já možná bych se vrátila k těm metodikám, protože kromě VR-ka tam ještě popisujeme, jak je možné propojovat Corint s ostatními nástroji. A než vám poskytnu krátkou ukázku, tak vám ještě pošlu do chatu odkaz na další otázku do slajda, protože nás by moc zajímalo, jaké nástroje používáte ve výuce vy. My máme nějakou představu, ale rádi si rozšíříme obzory a taky potom podle toho třeba uspůsobím tu ukázku, ve které vám chci představit, jak modely z Corintu importovat do dalších nástrojů. Tak já posílám do chatu, doufám, že tam zase nebude nějaká dlouhá prouka. Zkuste prosím se připojit na tento odkaz a já v reálném čase nasdílím výsledky. Jaké nástroje používáte ve výuce? Možná, Moniko, musíš ještě jít do dalšího slajdu vlastně v té live verzi, protože když rozkliknu ten odkaz, tak už to tam mám. Super. Tak přece jenom tam byla problém. Jo, dobrý, super.
Tak zatím vidíme, že velká většina z vás používá Teamsy a Microsoft a o trochu menší část Google nástroje. A 50% z vás používá Kahoot a jenom 6% Canva. To se přiznám, že mě překvapilo. To není, může být, Moniko. já doplním vlastně tady k tomu, že my si tohleto fakt zjišťujeme, abychom třeba mohli prioritizovat některé další projekty, jak říkala Monika. A ten Kahoot, určitě pozvánka, to je takový teaser do toho, co pro vás připravujeme. Canva by mohla být jedním z dalších, takže třeba, až uvidíte, jak se dá taky zajímavě používat nástroj pro vytváření vizuálních nástěnek a materiálů, tak až vám to ukážeme, tak třeba budete chtít vyzkoušet něco podobného s vašimi žáky. No mě milé překvapilo, že vidím, že i Quizlet je docela oblíbený. To je můj takový srdcový nástroj, protože se mi hrozně líbí, že je to rychlé řešení, jak vytvářet různé ankety a kvízy. A ráda bych teďka oslovila vás, co klikli na možnost jiné, jestli nám nechtějí říct a podělit se o to, jaké nástroje používají. Dobrý den. Dobrý den. Já používám hodně Coolboard v hodině. A používám tam tu Heineho matematiku. Jo, Heineho metodu. Mhm. Super, děkuju. Ještě někdo, kdo klikl na možnost jiné? Jestli ne, tak nevadí, já vám moc děkuju za účast v anketě a teďka vám jenom rychle ukážu, jak je možné pracovat s aplikací Corint i v nástroji Kahoot. Takže já si znovu nazdílím obrazovku. Tak, když jsem v Kahootu, můžu si vybrat z různých šablon anebo vytvořit něco vyloženě na čistém papíře. Tady v záložce knihovny můžu právě i vybrat, jestli mám něco hotové, nebo co by mě zajímalo. Já si vyberu třeba šablonu tady Teach with Slides. A napadlo mě, že pro studenty vytvořím kvízovou otázku, co vidí za živočicha. Takže si napíšu zadání. Co vidíte z živočicha, anebo se teda formulují hezčím způsobem, jak se jmenuje tento živočich. Tak a nyní tam vložím vlastní obrázek. Tak, já si kliknu na Upload Image a tady už vidím, že já jsem s Amonitem, to se mi moc nelíbí, tak spíš jsem dám tady vyloženě screenshot, který jsem si udělala v Corintu a vyplním možnosti. Tak, jako správnou odpověď tam dám tedy Amonit. Nesprávnou dám šnek. Co můžu dát tady? Hlemíšť. A teď, co bych mohla dát? Něco si vymyslím. Mořský šneček. Vidíte, že tady jsou i různé možnosti formátování textu, že jo, můžu dát tučně, kurzívou, indexy. A kliknu na save. A můžu se podívat, jak to vypadá. Je to jenom jedna otázka, takže to není celý kvíz. A teď nevím, proč to... Tak, v klasickém módu. Počkáme, než se mi to nečte.
A můžete se připojit se mnou, jít na kahoot.it a vložit tenhle kód, který vidíte, anebo pomocí QR kódu. Zkoušíme si, jestli to funguje. Tak, tady vidíme rovnou odpovědi. Takže takhle to bylo docela, takže to je jeden slide, ale vidíte, že snadno si můžu udělat screenshoty rostlin a živočichů přímo z Kahootu a potom je takhle nasázet jako nějaký rychlý zábavný kvíz. Třeba když si otevřít nějaké téma, tohle si myslím, že je velmi vhodná aktivita, když začínám nové téma, třeba nějakou konkrétní říši rostlin nebo něco, co je nějak jako tematicky spjaté, tak jenom takhle dám obrázky jako nějakou rychlou poznávačku. Takže to byla ukázka Kahootu, podobně můžu pracovat i nevím s Padletem, nebo jestli používáte Miro, nebo jestli používáte Mentimeter, tak prostě můžu podobně tam zařadit takovéhle aktivity. Tak já se podívám. Ukázky z praxe, to jsem zmiňovala, to byly ty naše metodiky a další videa na webu, to si jako určitě projdete a budeme rádi, když nám dáte feedback, jak to na vás působí nebo jestli je to pro vás využitelné. Tak teďka bych dala prostor pro vaše dotazy a pro nějaká doplnění nebo třeba diskuzi těch z vás, kteří už zkoušeli Corinne ve výuce a třeba mají nějaké otázky nebo je něco zajímá, ale určitě i pro ty, kteří to teprve se chystají vyzkoušet a něco je teďka k tomu ještě napadlo. Takže budu moc ráda, když se zapojíte a využijeme společně tento prostor. Já si prolítnu rychle i chat. Jo, tady někdo píše, že nefungovaly tlačítka. Už je to vyřešené, nebo pořád se to děje, paní Radka Marešová? Jo, dobře, že zkusíte ještě jednou. Tak zatím teda vyzývám ostatní, jestli něco, na co se chtějí zeptat, nebo třeba jestli mám něco ukázat znovu a pomaleji, nebo se k něčemu vrátit. No, každopádně my bychom s vámi moc rádi zůstali v kontaktu a já bych vás ráda pozvala do naší facebookové skupiny. Ještě nazvím znovu prezentaci, abyste se mohli přidat do této facebookové skupiny. A zároveň, když vás tady tak mám, tak mě by velmi zajímalo, co je pro vás příjemná platforma pro nějaké potkávání se s ostatními učiteli, pro čerpání inspirace nebo sdílení nějakých svých zkušeností. Jestli je to Facebook, anebo jestli třeba už spíš čerpáte inspiraci od někud odjinud. Nebo co by pro vás bylo příjemné prostředí, kde byste si mohli vybrat, nebo třeba už to využíváte, kde byste si chodili pro různé typy a pro třeba už i hotové přípravy na výuku. To budu ráda, když mi napíšete buď do chatu, anebo klidně, když tady rozvineme spolu nějakou diskuzi. Každopádně mi nyní v Korintu, já to asi rovnou ukážu. Máme na Facebooku tuto skupinu, ve které sdílíme různé rady a tipy, jak využívat Corinne.
A budeme moc rádi, když se do skupiny přidáte. Tady vidíte, že Martin Bukáček sdílel poslední příspěvek o metodikách na digitální kompetence. A uvidíte tady různé druhy příspěvků i právě s odkazy přímo na náš web. Takže se určitě přidejte, ať můžeme spolu zůstat v kontaktu. A zeptám se teda na tu platformu, tak už vidím v chatu. Facebookové skupiny Učitelé plus, Zachraň zeměpis, matematika druhý stupeň. Jo, takže vidím, že aspoň pro paní Radku Marešovou je Facebook ta platforma, kam chodí. Tak to moc rádi slyšíme. Ano, tady vidím další odpověď Facebook. Dobře, tak já ještě počkám, jestli vás něco napadá, nebo jestli si něco zkoušíte v aplikaci. Dobrý den, můžu mít dotaz? Ano, určitě. Já přiznám, že jsem dostala přístupové údaje někdy minulý týden, takže jsem úplně čerstvá v Korintu a chtěla bych se zeptat na to přihlašování do online. Tím, že my máme tu licenci pro nějakých 500 účtů, takže já jsem to včera teda zkoušela, já se vlastně připojím přes Microsoft účet, přes můj školní e-mail a potom tam musím vždycky vložit ten kód licenční. No, ten byste tam měla vložit tam jednou na začátku, potom už když se přihlašujete, tak ho nepotřebujete vkládat znova. Záleží, jestli to u vás na škole má na starost nějaký ICT admin, nebo jestli jste si to nějak jako řešili sami. A ten licenční kód se vkládá jenom jednou a potom už se jenom přihlašujete. Já jsem se to během večera nějak přihlašovala, odhlašovala a pokaždé to po mně chtělo ten licenční kód. Tak to možná se zeptejte právě vašeho admina, nebo kdo vám to zprostředkovával, jakým způsobem to je řešené, ale určitě by nemělo to po vás chtít kód po každém přihlášení. Protože pak jsem si říkala, pokud ho tam po každé vložím, tak nevím, jestli nečerpám po každé potom z té kapacity těch 500 přístupů. No, to by na to nemělo mít vliv. Opravdu spíš jde o tu pohodlnost toho užívání. Dobře, a ještě se zeptám na ty 3D brýle, jestli můžu. Ty jsem teda vůbec neměla v ruce, ani jsem k ním nedostala jako žádné materiály. Můžu vás poprosit ještě paní Mikešková k té předchozí otázce. Všimnul jsem si toho, zkuste nám prosím ten problém vyfotit a poslat na mailovou adresu zpátky. Možná, že tam jenom si vyjítí to políčko odemknout, ale když půjdete do vlastností účtu a pak půjdete zpátky, tak ono zmizí. Možná je to teď nějaké zvláštní chování té aplikace. Měla jsem tam vždycky vpravo nahoře odemknout. Zkuste potom udělat v tom případě to, že půjdete do možnosti účtu, vlastně jako vlevo nahoře, ty tři čárečky, to menu. Podívejte se do nastavení své licence, tam byste měla vidět, že vlastně tu licenci máte normálně zakoupenou a když se vrátíte zpátky do domovské stránky, domů, tak by to mělo zmizet. Ale je to asi, je to něco, co bychom měli opravit. Pravděpodobně je chyba na straně aplikace. Tak vás poprosím, jenom jestli to můžete ověřit a případně klidně hned to první objevení toho tlačítka odemknout, nám vyfotit a my to budeme řešit. Dobře. A já rovnou odpovím na vaši druhou otázku. Vy jste se ptala, že jste nedostala informace vlastně k té virtuální realitě. Je to vlastně, je třeba říct, že Korint je software, který běží přes webový prohlížeč v případě té online verze. A tato webová verze je kompatibilní s běžně používanými standardními zařízeními pro virtuální realitu, jako například Meta Quest nebo Oculus Quest 2, což je asi jeden z nejpoužívanějších a nejkvalitnějších typů zařízení ve výuce. Všimněte si, že tam prostě nejsou žádný dráty a to už je takový standard dneska ve školách. Ale jsou i další brýle, na kterých to běží. My standardně jako kdyby nenabízíme ty brýle, ale pak, když školy chtějí si
pro virtuální, je zajímá virtuální realita, tak můžeme poradit, můžeme poskytnout více informací a tak dál. Takže to hlavní info, který my běžně sdílíme, je, že Corint je kompatibilní i s virtuální realitou a na těch brýlích vy si ten Corint, té vaší licenci ve webové verzi, můžete v tom VR-ku prohlédnout. Pokud se už týká kompatibility s různými typy brýlí a různými typy obsahu, tak bude nejlepší, když nám třeba napíšete, co konkrétně by vás zajímalo. Jo? Já vím, že oni jenom něco řešili, že se tam musí přihlásit prostřednictvím Facebooku. A to je jediná informace, kterou mám, a že je zajímalo, jestli je to jediná cesta. Není, už není. A nic tomu bohužel nevím. A vy teda ještě, pardon, jestli jsem tuto vaši informaci nepostřehl předtím, ale vy teda říkáte, že u vás na škole máte tento typ brýlí, ty Oculusy. Nevím právě, jaký typ. To bude ono, protože... To bude ono, protože tyto brýle vlastně patří firmě Meta, to znamená, to je provozovatel Facebooku. Dlouho vyžadovali Facebookový účet, školy si vytvářely vlastně jako školní Facebookové účty, ale v tuto chvíli už můžete mít i Meta účet a tedy se přihlašovat pod e-mailem. Dobře. To znamená, Facebook už to nutně nevyžaduje a je to tak dobře, samozřejmě. Dobře, děkuju. Tak díky moc za odpověď, to je všechno ode mě. Nemáte zač. Martine? Tak ještě někdo má nějakou otázku? Já ještě jednou nazdílím ten závěrečný slide, kde je kontakt na mě.